Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh muže, který se chtě nechtě musí zamyslet nad svým životem. Úsměvný příběh o nerovném boji chudého kantora s lakomými měšťany. Nebo krimi o mladém vyšetřovateli, na kterého padne stín podezření. Poločas štěstí, nezbedný bakalář, a nebo v ranej mhle. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.